Kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus. Strana 9, cvičení 3. Přečteme si zadání. Dokreslete velkou ručičku hodin. Pak, no, zkusíme. 11.00, Když je celá, ukazuje velká ručička na 12. Čtvrt na 12. .00. Takže velká ručička uběhla od té dvanáctky čtvrt ciferníku. Ukazuje na trojku. Půl dvanácté. Velká ručička oběhla čtvrt a ještě jednu čtvrt. Když ukazuje na šestku, je půl. Půl a tady běží malá ke dvanácté. Půl dvanácté. Tři čtvrtě. Čtvrt, půl, tři čtvrtě. Ukazuje na devítku. Tři čtvrtě. Tady se to blíží ke dvanácté. Tři, tři čtvrtě na 12. Poledne 12.00. Obě dvě ručičky ukazují nahoru. No a čas utíká dál. Čtvrt na jednu zase, když je čtvrt, stejně tak jako tady, ukazuje velká ručička na trojku. Paráda, tohle jsme si trošku vyzkoušeli a procvičíme to na nějakém testu. Označte, jaký čas zobrazují hodiny. Tak, velká ručička na devítku, tři čtvrtě na co? Malá běží na pětku. Tři čtvrtě na pět. Zde. Čtvrt na co? Běží to na sedmičku. Čtvrt na sedm. Půl čeho? Běží k dvanáctce. Půl dvanácté. Takže půl, to je tady, dvanácté. Velká ručička na 12, čili celá, kolik a malá na, přesně na devíce. Je 9 hodin. Je 9 hodin. Tady. Tři čtvrtě na 11. Tři čtvrtě na 11. To je tady. Čtvrt na co? Na 4 čtvrt na čtyři. To je zde. Půl čeho? Šesté. Půl páté, ne, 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 půl šesté, tady. Tři čtvrtě na osm. Tři čtvrtě na sedm, tři čtvrtě na osm, tady. Čtvrt a běží kde více? Čtvrt na devět. Čtvrt na devět. Zde? Celá, kolik celá je? Jsou dvě hodiny. Jsou dvě hodiny. Tak, máme hotovo? Máme všechno v pořádku? Máme. Já si myslím, že už umíme docela dobře určovat čas na ciferníku.